Jo. Rám tam chodíš i ráno. No, tam je celý den. Já jsem celý den. Jsem celý den. Kde je tvůj šéf, teda kde je tvůj šéf? No, my to máme tak s Danem. Že my tam vlastně od prvního pojeme, když ho slušení. Já to je váš ranč jako jo. No. Tam se že to je váš. Ne, já to mám jenom svýho koně ustájený. A kolik platí rodiče teda? Ani neřím. Kde? No, jak tam měli, vy jste tam byli, že jo? No. Kde? Na Jinolicích. Jinolicích, jo, já jsem se nemohla vzpomenout. Ty tam měli stánek. No takhle, jo, tak to blbě jako... No začátek to prošel, to bylo hrozně. Vydělali si tam tělo krásně. Vůbec jako. Co by bylo hezky, tam není o čem mluvit, jo, ale... Václav si tam prohlastal, ledvě nevím. Václav už hlastal? To ne, tohle to, ale... No, teď hele, teď já jsem to tady říkala včera, my jsme byli... Pondělí jsme šli. Pondělí. V pondělí přišel Vráťa v 8:30, jestli nepojem na skleničku, bydli se mi po schodě nad náma, že? A říkám, jo, hele, my jsme se zrovna rozdělali šampus, tak se lebo, jsme šli nahoru, ten šel na pivo v 7:00. Nadej? No, on chodí každý týden pátek. On tam vždycky máme očárkovaný na autě, kolik jich měl a jak. Na auto dělá čárky. A stupně. No, a bylo 2:30, já slyším cvaknout, že jo. A Václav přišel domů, pak jsme šli 2:30 domů, no to víš, že jo, on to pivé, hlavu zabalé, no my jsme se nedostali domů, že jo, jsme spali u sousedů. Měli jste tam vykrát aspoň lístek, že nejste doma. Jo. A auto. A nebo vždycky dávno ji nechává zkaz, jsem u našich, jako ta hospoda se jmenuje u našich, že jo, vždycky, jsem u našich. No, a to je tady na Rýnečku, víš? No, no, no. A tam má na tom rohu a tam mají Plzeň. Jo. A je dobrý pivo. Toho od Mezňáku, tak musíš jít kolem Zesa, kolem nás tam nahoru jako a pak na náměstí. To jsme, na to jsme vydělali, ale na to jsme vydělali, protože tam dole pod námi byla až 15 cesta, taková pro nás jen proti, který jsme tam jsme udělali sami. A obecně úřad nám přišel, jestli by si tam mohl jako tu objížku udělat, jo, naši té soukromá cesta. No. Takže když ji opravějí, no tak... Proč by neudělali? No tak, tam dva měsíce no. Jezdějí, jo, no tak teď to udělali, že jo, a teď tam, hele, tam můžeš jezdit, to sice tam teď můžeš jezdit. No. Tam můžeš jezdit. Opravili, No, to bude na koubu, že to se vyjede. No. Já už jsem dělal kone. No, ale jenom takovej potáv. Ale bude to lepší, to je pro nás hodně lepší. Skvělý, ty jsem spadla, no ty fatisky nájemní, ty jsem spadla. A jinak jako zpětkrát jsem spadla. To musí být bolestné. No já vím, že když vždycky, když spadnu, no, tak se mi něco stane. To bude. To je jasné, že ona když spadne, protože už pak třeba já, že jo. Je reálná, ten má nějak už tady. Hraničky. To je jasný, no, tak si je zvyklá padat, že to není... No, já právě, že nejsem zvyklá padat, já jsem spadla poprvé, zlomila jsem si zápěstí, spadla jsem po druhé. Tak tam jezdila někde nějaká holka, ta si zlomila lopatku, no a teď jiný to sundali, tak už tam zas byla, že jo. Ani tam mají dort taky. Já jsem říkala, že nechci. No musíš. Horší, jak to nalazíme my, to bude sranda. Vždyť máme kočár, ne? My budeme kočáru, to je pravda, Václave. Jenže volí ten kočár je nebezpečný. Malým jsem dávala to šramon, že se on, že je ještě. Se tam se nebude spadne ještě, kdy to zavěří. To je klidnej kuň, ne? Cože? Ale klidnej to je, kdo zná, to je takový jasný. Cože? Cože? Ta druba, to je. Vy se tam nejde, ne? No teď jsme vyřízli, protože to bylo řebec, ale my jsme stají strach, protože s tím jako, jo, se báli, jo. Že my starý jako páni, který jsme tam, že jo, takže až nám ho teď připravějí, že jo, na jaro, už na něm jezdějí, už na něm jezdějí teď, tak ho připravějí, že jo, a až mi nasledneme. To je nejhezčí, já jsem o tom viděl, v tomhle jsem tam. Krátě, no, tam je záda, tam je jako pro 6 konů tam, jo, takže tu máme u huby, že jo, jsme s ním počítali jak, protože kousek, aby jsme nemuseli daleko jezdit, že jo, takže to máme ty 3 kilometry, že jo, takže tam je jízda, si tam, buď to zajedeme a zajedeme si tam, že se tam necháme, jo. Klipsy, potom proti sobě střelci. A Valdice nemá ani takové odmyslí, nebo krásnou hned. Ty Valdice taky tam se neuteče někdo tam, ne? Tam se těžko utíká, tam jsou zase jinak udělaný tam jako dvou knapa. Tam nejsou kamery nebo něco, kamery. Já myslím, že jo, tam jsou taky všude, ten říká, všude kamery, to je tenkrát, průmyslový kamery. A tam víš co, tam, než by proběhl ten střežený objekt, než ho ten vlastně od těch zdí, tomu plotu, tam to je dost daleko, že jo.
A nebo šestý děl říkají, kolika si 9 metrů si uplet. Ráno. Aby mu nestačilo 9 metrů, on byl no, druhým poschodí. Mě, a z toho druhého poschodí dolů, prostě teda se jde 40 metrů. Lano. To by musel mít lano. A všechno by byla doma nejpíš slez, takový čas by to vůbec. A tam to není dělaný, aby tě jeden selhal, tam musel se rozmocnit. Dvě lana asi 50 metrů. A mají ho kontrolovat, když ho kontrolují, a nemají, oni nemají být spolu, že jo, vězňové. Vůbec nic tam na tom nedávají. Ty si dělají, co chtějí, ty přeci nesmí být, ale oni si hrali šachy a to vůbec nesmí být ty věci. Nebo někdo sobě nesmí být. Oni chodí na pokoje a takovýhle. Sám to není. A budeš spát v chodbě, nebo se tady má co dělat, táhni ten někde pryč a od toho. Ještě nějaký vizáž, že se dojí. No, to mám, tam jak chodím na kosmetiku, tak to dělá i vizáž. A dávala jsi někdy? A teď nedávala jsi, aby udělala tu typologii do tří lednů. Ten pravej, překruť přes ten prostřední vrch. Já byla na operaci se srdcem, tak ani před Vánoce, tak jsem tý nešla. A teď máš zase jeden prostřední, tak teďku ten levej zase přestává. Tak. Kde to? Ne, jezdit autíčkem. Potěž pán. Puntíkem. Já budu chodit asi. Nebo oktávkou. Jo, to ne. To se koupíš jindy, no, jdeme koně. No to jo, to by mě chcípla, ale taky, než bych dojela do práce. Hodinku malou, to by nedošla ani do Jičína. Ty jsi kolik háďáků nebo? Já, třiďáku. Třiďáku, ještě rok. A potom jdeš dál? Rád bys. To nevím. Nevíš. Bude nám dělat učetního, víte, Bartošově. Tak co Zbyník teď, Hanžu doma, druhej. Vemte si ho. Tak dál ten lift. Hele, Hanžu, pojď jdem, ať to stihnem. Takže se mějte. Možná o 4 přijede. No to nepřijede. O 4 ne, možná. Ne. Volčí, jak chceš to tady. Tak chceš zjít. Já bych chtěl psal vás. Dobrý den, jo. A kluci tě hodí, tam ne. Ej, jako. Tak si to držíte. Jsme se vybal. To připrižuješ? Jo. Pomalu. Je ticho. Musíš o tom Honziku mluvit. Mám krásně. Mám pěkně hlavu celou, hele. Teď budu hodně zblízká. No tak si to moc nejde. Máš mi jenom oko. Tati. Tě vystříhneme. Dobrá plavče. Tenka. Už to vypni. Tam asi nevyjde, že dvě auta máme. Vlastník, ten se jí vepředu vždycky. Já řídím. Fordem, co jsi mám. Vítěho, podíváme se ještě, bych jim podíval. A nebo se za tím Tomáše pošlou, protože ten mě dával všichni. To jsou práce. On fotí opravdu. No to ufilmuje, no. Já vám to, když chcete, to vám to udělat, jako to nevím. No, teď to uděláš. Abys neviděl, jak tady natáčí. Tam bude. Je to zaplý zatím vůbec? Aby to bylo, víte? Aby to bylo zaplý, on tam nevidí, jestli to zaplý. Tady je zase smrk nějaký. Pecku, dobře, půjčím ti to auto. Sice nerád, ale je to. Jo, nerad ti to půjčuju, no. A čo zjeli jsme tady?